sedm rozrušených ruiná. Přestaňte se namáhat, mám pro vás přesně to, co potřebujete. Uchvatnou hrobku s okouzlujícím výhledem, takové malé hrůzu vzbuzující útočiště. To máte zájem, ale co pak? Máte strach, že se nedožijete rána? Přesně tak se cítí obavami mučená žena v dnešním příběhu. Neboť v jejím okolí se volně potuluje vrah v setmělé atmosféře strachu, hledá svou oběť. Šílenec na svobodě! Šílenec na svobodě. Hrají tímto veřejný majetek. Otřete to. A hned. Co to bylo? Nemám gumu. Grady, vyprovoď tyto chlapce z knihovny. Mohou se vrátit, až budou schopni se chovat jako civilizovaná mládež. Jasně, Grady. Vyprovoď nás. Markéto, postaráte se o to, prosím? Šílenec na svobodě. Běžte na ulici. To je smutný život. A nebezpečný. Když pomyslím na toho vraha někde v parku. Navrhoval jsem paní Pritchardové, aby to nechala přespat lidi z ulice, dokud se vrah nenajde. Víte, jak jsem pochodil? Nemáte paní Pritchardovou moc v lásce, že? Jenom se mi nelíbí, jak jedná s lidmi. Neustále někoho peskuje. Chová se povýšeně, panovačně. Ano, je tak trochu... Příkra. Jo, vy jste tu teprve 2 týdny. Víte, je to čím dál horší. Vy taky nemáte moc chuti zůstat tu dnes přes čas, že? Když si člověk představí, co se venku může stát... Počkejte přes čas? Paní Pritchardová mi o tom nic neřekla, vážně. Vidíte, myslí si, že si s námi bude moci dělat všechno, co jenom bude chtít. Slyšel jsem jí v telefonu. Česky ples. Jste oba jako malé děti. Markéto, mohla byste ke mně na chvilku do kanceláře? Neměla byste Gradyho rozptylovat.
Už tak je to s jeho pozorností dost zlé. Když se s ním tak přátelíte, celou věc jen zhoršujete. Já se s ním nepřátelím, jen jsme mluvili o práci přes čas. Vůbec jsem o tom nevěděla. Potřebuji, abyste mi pomohla provést soupis vypůjčených knih za tento týden. Chcete snad někomu zavolat? Ne, to je v pořádku, já tady zůstanu. A, výborně. Koupím nějaké chlebičky. Dopřejeme si svačinu. Mě vylekal. Můžete to odepsat? Není v tom lístek. Tyhle knihy jsou jenom do studovny. Podal byste mi ji, zařadím ji. Prosím. Děkuji. Je to ostuda. Taková úžasná kniha. Kdyby někdo od policie přečetl, hned by věděl, jak se chová takový vrah. Oni si myslí, že zabijí na potkání. Tak to není. On si svoje oběti dlouhou dobu pečlivě vybírá. Jeho mrtví spolu nemají nic společného, až na to, že to byli muži. Jenže to byla náhoda. Chtěla byste to vědět? Měla byste. Protože příští obětí bude žena. Přemýšlím o tom, co ho utváří. Možná tohle město. Byty a ulice jsou těsné. Je tu stále mnoho cizinců, které všichni nenávidí. Chtějí nám ublížit. Než my ublížíme jim, jsme všichni jako králíci v bludišti. Když jim hrozí nebezpečí, úplně stunou strachy. A víte, co pak dělají? Požírají se. Nemůžu s vámi mluvit. Ano, rozumím. Jak to, že jste mu dovolila vstoupit za přepážku? Já to nedovolila. Odnesla byste tohle do sklepa? Našla jste mou láhev. Nemějte strach. Není to nikdo. Jen my. Děje se něco? Nová kolegyně nebyla tu, když došlo k té krádeži. Krádeži? 5 psacích strojů. Kvůli tomu tu přece poručík Jameson je. Je vám něco drahá? Spatřila jsem ve sklepě muže. Bylo to strašné. Měl nůž, veliký nůž. Promiňte, myslíte tenhle? Mohu jej vidět? Co, nůž? Ano. A ne, to tu nechal jeden z těch kluků. Ach tak. A vy jste viděla jiný nůž? Ano, dole ve sklepě a viděla jsem muže, ale když tam přišel Grady, byl už pryč. A jste si jistá, že jste ho viděla? Myslíte si, že si vymýšlím? Ale ne, proč bych si to měla myslet? To nejsou žádné představy. Viděla jsem někoho ve sklepě. Děkujeme, že jste se zastavil, poručíku.
To byla moje pochybnost. Kdybyste měli nějaký problém, zavoláte mě, dámy. Ano? Tak. Děkujem. Těšilo mě. Děkuji. Dobře. Dobrou noc. Takový milý člověk. Tak vidíte, mám není se čeho ještě bát. Jeden problém. Nechtěla bych Gradymu způsobit nějaké těžkosti, ale víte, on pije. A po tom, co se tu v posledních dnech událo, si myslím, že bychom tu měli mít někoho spolehlivějšího. Pokoušela jsem se ho vyměnit, ale je v civilní službě. Je to téměř nemožné. Tak jsem se rozhodla jednat s ním trochu jinak. A proboha, to je hodin. Co budeme dělat? Potřebujeme ochranu. Jste vystrašená, drahá. Historka o vrahovi se hodí novinám, je okurková sezóna. Vy nemáte strach? Já si myslím, že každý v tomhle světě dostane to, co si zaslouží. Vyzařuje-li z vás strach a odpor, vrátí se vám to jinou cestou. Za 10 minut zavíráme. Paní, mám začít prohledávat místnosti? Ne, my to zvládneme s Markétou sami. Dobře, tak ne. Nemluvte se mnou tímto tónem, to si vyprošuji. Co vy mi budete říkat? S tím se budete muset smířit. Už toho mám dost! To ráda slyším. Taky už mě nebaví se koukat do té vaší černé pusy. Ten chlap ani neví, že může být rád. Skočím jen pro pár chlebíčků. Ne, ne, nechoďte pryč, já ani nemám hlad. Za to já ano. Přinesu vám kávu. Budu tu za minutku. Tady. Vemte si mé klíče. Můžete zamknout, jestli se bojíte. Knihovna už je zavřená. Nevěděl jsem. Mohu vám něco ukázat? John Reginald Halliday Christie. Nevypadá jako masový vrah, že? Ale byl. Zbožňoval mrtvoly. Ne jako náš vrah. O němž ani nevíme, jak vypadal. Náš vrah by mohl být uhlazený mužiček v nepromokavém kabátě s okrouhlými brýlemi. A jednoho dne zblbne. Úplně ho vidím, jak začíná jančit. Pěkně, pomalu a plíživě a najednou ho chytne rapl. Vraždět nožem, to musí být blázen. Přesně jako náš vrah. Není to tak jednoduché někomu podříznout hrdlo. Musíte se přiblížit. Až cítíte na tváři dech své oběti, až se jí díváte do obličeje a vidíte stříkající krev. Přestaňte. Ach, promiňte, nechtěl jsem vás vylekat. Musím to tu zavřít, ještě mě dnes čeká hodně práce. Zůstanete tu sama? Ano, ne, bude tady se mnou ještě paní Pritchardová. Oh, už odešla. Hned se zase vrátí. Mám tu s vámi počkat, než přijde? Ne, víte, my tu máme ještě strážce. Oh, myslel jsem, že šel. Ptám se kvůli tomu, co se děje v noci v parku. K té včerejší vraždě došlo právě v tuhle dobu. Taková opuštěná osoba, sama bez domova, požádala o drobné cizince. Ale teď už jděte, je zavřeno. Zapomněl jsem vrátit ještě tuhle knihu. Schováte mi ji, abych si ji mohl vzít, až se vrátím. Cože? Zítra. Ale takhle se ven nedostanu. Zavřeno. Promiňte, zapomněla jsem. Dobrou.
Dobrou noc. Buďte opatrná. Nejdřív tloukl na přední dveře, potom na zadní. Byl to on, ten šílenec. Chtěla, abych mu otevřela, ale to jsem pochopitelně neudělala. Nejsem přece hloupá. Takový obr. A taky měl hrb. Oh. Ah, to je pan Karvin. Pouštím ho dovnitř v 9, pracuje v noci. A chudák má na zádech kostní výrůstek. Hele, nechal tu nějaké knihy. Uklidněte se, nikdo venku není, věřte mi. Určitě je tam venku, já to vím. Pokusila jsem se totiž telefonovat, ale ten blázen přestřihl šňůru. Já jsem ho vypojila. Ale proč? Vždyť už je zavřeno. Pojďte nahoru. Chci s vámi mluvit. To noviny udělali z toho chlapa šílence. Udělal to. A on je to nesmysl. Co když to není muž? Vždyť by to mohla být žena. To by bylo překvapení, že ano? Kde je Grady? Co? Poslala jste ho pryč, že? A možná... možná jste ho i zabila. Cože? Nenáviděla jste ho. Myslíte, že já jsem vrah? Chcete zabít mě? Nebuďte směšná. Nechcete na mě! Nechcete na mě! Co to děláte? Ruce pryč! Ruce pryč! Věděla jsem, že jdete po mně. Teď už se nebudu bát. Já vám ukážu. Myslím, že budu muset dát výpověď a jít dál. Líbilo se mi to tu, ale to město mě znervózňovalo, tolik mrtvých. Nemůžu se přece pořád bát. Mrzí mě, že jsem tu byla jenom tak krátce. Doufám, že o mě tady nebudou mluvit špatně. Ne, hrobka na prodej a bez duše. Oh, jaký by ten Market Clito? Co tomu říkáte? Oh, jeden nešťastný konec za druhým. Možná vás potěší, že se mi podařil obchod. Jednání sice bylo velice kruté, ale když jsem přihodil pár bolavých kostí, zbytek už byla hračka. V českém znění účinkovali Helena Fridrichová, Martin Zounar, Bohumila Dolejšová, Miroslava Součková, Antonín Navrátil a další. Překlad Radovan Charvát. Zvuk Petr Posolda. Produkce Jana Fajfrová, Jana Prášilová. Dialogy a režie Zdeněk Mahdal. České znění připravila firma TS Production. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1995.